Hi guys, tady Týnuš a dneska vám ukážu moji sbírku Labubu a Lafufu, takže se máte na co těšit, takže můžeme jít na to. Já si budu muset všechny vzít tam z postele, to vám můžu ukázat. Chvilinku. Tady mám postýlku a jej. Tak, to bylo docela těžké, všichni přijali ten stůl, jakoby teď tady je taková pyramida, můžeme jít na to. První Lafufu, vlastně já tomu říkám Labubu, ale prostě všechny jsou tady fake, takže bych měla správně říkat Lafufu, ale budu si to hodně plíst. Takže první Lafufu je tento a já jakoby... Ten přijde i jako rýl, akorát je strašně velký. A já Miuška má jednoho rýla. Prostě jednoho rýl Labubu. A ten je jakoby maličkatej. Takže by šlo poznat, že to je prostě fake. Oni jsou třeba, já jsem vůbec netušila, že tak Labubu budou třeba takhle malý. Ale co se dá dělat? A tohle mi přijde totálně cute. A já nevím, tohle je ta láska. Love. A je strašně hezký, takže miluju. A budu muset ale zrychlit, protože mi došlo, že když takhle budu ukazovat všechny a pořád o nich jenom prostě u jednoho se vždycky zasekneme minutu, tak to bude hodně dlouhé video. Tak to zrychlím. Další. Tady mám další lásku a je to veliký rozdíl. Víc se mi líbí tento. Tenhle je takový víc jako myš, mi přijde. Ano, ale mně se prostě líbí všechny, jaké mám, protože jsou všichni tak cute a ať už vypadají jakkoliv, tak jsou roztomilí. Tak to. Já tady, víte co, já to budu dávat na zem, ty, který už jsme ukázali. Tak, tady ten fialový, tady ten je fakt jako nádherný, nevím, jak se jmenuje. Já si jména nepamatuju úplně. A tady to jsou ty sedící edice, myslím. Ano, a ten je má i oblečení u Vietnamců, všechny jsme koupili. Ale některý vypadají i jako fakt dobře. A tenhle byl i oblečený. Já mám radši ty surprise, jak jsou v tom pytlíčku, než ty, který jdou přímo vidět. Což tam ten fialový jsme ho přímo viděli a vybrali si ho. Teda já jsem se ho vybrala. A tady ten, to já vždycky jsem si říkala, že vypadá mega moc real a on jakoby... Přijde mi jako takovej, on nevypadá jak rýlka, ale takový ten úplně je takový, jak koberec tomu říkám. Ale je roztomilej, tady ten zelenkavej. Ale, aby jsme to rovnou mohli porovnat, tak tenhle se mi líbí o hodně víc. Tenhle ten je úplně nějaký divnožský. Prostě je totálně divnej. A je tak jako roztomilé, akorát má křivou hlavu. A nosánek má modrý, nevím proč, když to srovnáme. A hlavně nechápu, proč má tady fialovou a tady žlutou. Trochu postižený, fakt. A všechny stály okolo 300, někdy 220, prostě vždycky ty ceny liší. Ceny liší a mám úplně chlupatý stůl od nich. Tak, další je takovej mega roztomilej a
jejich. On, kdyby nebyl tak opelichanej, tak by byl je jako roztomilý, ale má i hlavu takovou divnou trošku. Ale mi se líbí, protože je jedinečný, takovej prostě postižený taky, jako tam ten. Ale je roztomilý. Vlastně všichni jsou roztomilí, já tady budu říkat pořád to stejný, protože všichni jsou roztomilí a někteří je postižení. Tady je další, no já bych dala tady toho a ten je taky postižený. Ale jakoby je to jedna z těch variant, která není zas tak moc postižená, jo? Má akorát modrý uši a zelený nos. Tak to. A já to nepočítám. Potom nějak spočítám. Nespadně, to je úplně hromada. Akorát čekám na to, až to spadne. Tady tohodle jsem měla v surprise balíčku a koupila jsem si k němu u Vietnamců obleček snad za 30 korun. Takový roztomilej. Ale mně se nelíbí moc ty se zavřenýma očima, protože nevím, přijde mi to takový víc jako potom fake, prostě víc takové laciný, no. Dneska taky docela jsem naučit mluvit, protože my jsme byli teďka na Mácháči, přijeli jsme z Mácháče a jsem taková unavená trošku. Byli jsme tam 4 dny a moc jsme si to užili. Další je tady ten, toho jsem si koupila zrovna na Mácháči a taky opelichanej. Možná brácha s tam tím zeleným. OK, ale ten má i takovou ten má i takovou no, říká. Já hledám takovej čuplík, on totiž zpívá a svítí, ale nemůžu najít ten čuplíček. Já mu nechci utrhnout hlavu, jo, ale možná, já nevím. Prostě měla by mu svítit takhle barevně ouška a měl by zpívat La Bubu. Takovou tu písničku ikonickou. Další je tento. Ten je roztomilej, ale je to jeden vlastně můj úplně první lafufák. A já jsem totálně si myslela, že je real. Jakoby, já jsem ještě vůbec to nemohla porovnat s ostatníma, protože tady to byl můj první, ale vypadal mega real a i teď jako vypadá real, i když je strašně veliký. Je to teda ten stojací a je roztomilej. Já mám teda upřímně radši ty menší, protože ty jsou na kabelce nebo já si často vždycky tady takhle přivěsím. Jsou roztomilý tak víc. A třeba tohle je mega. To je hlava. Ale to se třeba mega líbilo na baťoch si dát. Hlava lafufáka, ale já jsem si dala, že to je labubáka, protože je mega kvalitní ta hlava. Kvalitní hlava. Super. A má tady teda 2 takový přívěsky. Její. A tady ta barvička se mi mega líbí. Další tady to. Tohle je Stitch Labubu. Nebo Labubu. Já vím, že existuje jenom jedna Stitch ta kolekce a myslím, že neudělali real ani fake. Takže to bude podle mě asi real. Protože jiná ta značka není a všechny jsou takovýhle, takže asi to je fakt pravý. No. I když je to určitě fake, protože prostě to stálo 300 korun. Ale nikde jsem neviděla ani real. Na YouTube nikde. Takže
Takovej. A ten má ten přívěšek, mně se u tady toho nelíbí, jak má ten přívěšek strašně dlouhej prostě. Ta hlava, koukejte. A super mačka, chudinka. Tady toho jsme si kupovali s kamarádkou a ten je takový, měl i takovou čepičku, ale to jsem někde už ztratila. Takový to. Ten je roztomilej. Toho jsme viděli, nebyl surprise, ale vybrali jsme si ho. Takový máme stejnýho. Další tento. Jej. I takhle můžou vypadat lafufáci. My s kamarádkou, já jsem měla, nebo Miuška, nevím. Někdo z nás měl prostě takovýho podobného, okrát hnědýho. A Miuška, myslím, že Miuška ho dala mý nejlepší kamarádce a my jsme si je pojmenovali. A jsou to sourozenci. Kamarádky se jmenuje Bír a tady to je Pír. Bír a Pír. Jo. Takže takové i, jak se říká, cute, lafufák, trošku postižený, hodně postižený. Další je tento a ten mi taky připomíná Real. Akorát ten nosánek, kdyby byl míň oranžový, tak by to bylo lepší. Takovej to. Další tento, a to je jeden z těch typických. Ten mi padal teda aspoň mi už se padal pořád jenom tady ten šedej, úplně stejný. Ale kdekoliv z tého koupe, tak vypadal úplně stejně jako tenhle. Ale tady ten já nejsem úplně fanda tady toho šedýho, protože mně se úplně nelíbí. Kdyby byl Real, tak je hezký, ale i to, že má prostě zavřený oči. A ještě ta hlava. Další je tento, už to video má 11 minutek, ale to ještě v pohodě. Mám tady to. Ten je roztomilej. Já si dám tu čepičku, ať ho víc vidíte. A toho jsem si taky vybrala, nebyl surprise, ale na takové oblečení, které je moc roztomilej. Hlavičku má taky trošku nakloněnou a zezadu. Vidíte, jak tady má takovej ten úplně takovou natáhlou hlavu, jak kdyby měl. Ale je roztomilej. Hopla. Tady toho jsem si kupovala v Praze, toho už jste mohli vidět na jednom videjku, na shorts, myslím, že to je vlogísek z Prahy. Takovej to. A ten je roztomilej. A vypadá docela i jako Real. Jej. Další je tady ten. A to já jsem ještě ani nevěděla, že existuje Sprite. Věděla jsem, že existuje cola a jenom cola, ale my jsme byli v Brně a tam měli Sprite i Pepsi. Mužka si koupila Pepsi edici a dostala tady toho stejný, ne. Akorát měl plechovku Pepsi a já tady toho Sprite. A ten vypadá jako mega Real. Až na tu čepičku, která je tady přilepená lepidlem. Úplně to jde vidět. A na videu ale ne. Takovej. Tak tenhle. A to je jeden z mých asi nejoblíbenějších, protože je takhle malinký a mně se to mega líbí, když je takovej menší. I když má zavřený oči a jeho hlava je široká, tak je prostě můj asi ne nejoblíbenější, ale jakoby velikostně nejoblíbenější, ale vzhledově ne. Vzhledově není můj nejoblíbenější. Další, jo, to bychom mohli tady taky ukázat, když to není Labubu ani Lafufu.
tady ty miuška si teď na mácháči koupila asi tady těch miminek 5. Já jsem se ho koupila, myslím, před týdnem. Ale nebylo to teď na mácháči, to nemyslím, že v Brně. Co k tomu říct? Tady ty miminky taky jsou docela trend na YouTube. Ale ty oči. Koukejte. On může i šilhat. Počkej. Co by šilhal takhle? Takové vtipné miminko. Super. Další je tenhle ten. A to jsem si taky vybrala. Teda mamka mi ho vybrala. Ale ten je mega hezký. I Starbucks, drží Starbucks. A je strašně příjemný na dotek. A docela i maličkatej. A ten kroužek oproti třeba tady tomu. Koukej na ten kroužek. Rozdíl. Tak. Další tady ten. A toho jsem dostala v Chorvatsku. Docela neobvyklý lafofák, ale je takovej víc, jak to říct. Víc naštvaný. A hodně pouští hodně chlupy. Takže na toho si dávám docela pozor, aby mi nechlupatěl tady všude. Další je tady ta Coca-Cola edice. Proč tady nemá tu plechovku? Ano, koupila jsem si to surprise. Myslela jsem, že bude prostě jako hezký, bude takový, no, co čekat, když stál asi 280. Ale mohl vypadat líp, o trochu ne, a mohli tam dát tu lahev. Jo, tady tomu prostě říkám takový morče, než labubu nebo lafufu. Další je tady ta hlavička a tu mám teď i v tady té barvě. Já jsem vlastně si koupila úplně všechny barvy, kromě myslím, že modrý. Takto. A tady je ještě tady ta světle růžová. Další je tenhle. A to je jeden z těch mých asi nejméně oblíbených, protože ale ta hlava, on jí má jakoby, jak to říct, takhle vystouplou úplně. Takhle. Nevím, jak to popsat. Ale moc se mi nelíbí. Nevím. Další, a tady to je vlastně můj úplně druhý labubu, ne lafufu prostě. A taky jsem si myslela, že to je rýlka. Ale není. Tak. A tam vlastně taky brácha a ségra to jsou. S tím zeleným prvním, který jsem skupila. Jo. Tenhle. To je taková ta duhová edice. Ta je teď všude u Vietnamců. Určitě si ji kupte, protože tady ti jsou cute. Akorát má blbě natisklý zoubky. Ale jsou cute jinak. Takovej. A poslední 4 tady mám. Tady to jsem si koupila taky teď na mácháči. A mně se líbí, jak ty chloupky, on je úplně takovej chlupaťoučkej, ale obličej. Trošku divnej. Tady ten je taky jeden z mých oblíbených. Tady takovejto. Ten má strašně hezký očička a prostě ho miluju. Tady to je taky z té duhové edice. To je zrovna ten, který se mi extra nelíbí. Jakoby on je hezký, ale nosánek by mohl mít méně červený. Nebo oranžový, nevím. Takhle. A tady je poslední, a to jsem si teď taky koupila na mácháči. Koupila jsem si na mácháči 3. A toho jsem si koupila kvůli tý, jak je vysoký. A mega takový plišáček. Tam
Tam ty nepočítám jako plišáčky, jakože všichni jsou plišáci, ale ne jako velký, s kterými můžete se mazlit a tak. Ta velikost. On to vypadá, že to je mega podobný třeba tam té velikosti, jo, ale... To je hustý. Její. Takže ten je jeden taky z mých oblíbených. A to je všechno. Tady vám potom ukážu, kolik jich mám dohromady. A podle mě moje sbírka ještě bude podle mě se zvětší ještě, ale už teď si říkám, že jich je dost. Já nechápu třeba Miluška jich má už fakt klidně 60 a ona si pokaždý, když někde jsme, si vždycky řekne, prosím, já chci Labubu nebo Lafufu, no vlastně Lafufu prostě, a vždycky jde tam, co musí koupit. Chápu, co s tím chce dělat, jakoby já jich mám už teď taky dost, ale je to takový hezký a podle mě ale za třeba půl roku, možná i dřív, to už trend nebude. A zase bude frčet něco úplně novýho, třeba nějaký, já nevím, co by mohlo frčet. Třeba takováhle blbost. Jo, a potom se toho zase všichni chytí a budeme všichni si kupovat takovýhle blbosti. Ale je to prostě hezký a jakoby je to jeden z těch trendů, který se mi fakt líbí. A pak ještě vlastně hned na druhém místě dubajská čokoláda. A je to super. Takže tohle byly všichni moji lavubáci a lafufáci a to je asi vše. Takže